U mikrofonu mám hlavního trenéra domácích Tomáše Třešňáka. Jak hodnotíš úspěšný start zápasu? První třetina se nám povedla, dokázali jsme zrychlovat hru, vlastně i na první gol soupeře jsme dobře zareagovali, přidali jsme na intenzitě a díky tomu jsme vyměňovali všechny šance, které jsme měli a soupeře jsme jednoznačně v první třetině přidali. Co se stalo ve druhé a třetí třetině? Výsledkově to asi nebylo úplně pozitivní. Nebylo to pozitivní nejenom výsledkově ani výkonově, jestli ten výkon odpovídal tomu výsledku. Dali jsme nohu z plynu, začali přetržovat balóny, soupeř naopak zjednodušil a ze šancí, který si vypracoval, tak dal gól. Dobře, díky a hodně štěstí. Díky. Po mikrofonu mám hráče zápasu domácí Davida Špačka. Jak hodnotíš úspěšný start zápasu? Myslím si, že jsme dobře vstoupili do zápasu, dali jsme pár rychlých gólů a to vlastně ovlivnilo průběh zápasu. A co se stalo ve druhé a třetí třetině? Výsledkově to asi nebylo úplně pozitivní. Určitě ne, přestali jsme hrát, naopak soupeř se dostal víc na koně a zatlačil nás chvíli, takže to nevypadalo pro nás vůbec dobře. Dobře, díky a hodně štěstí. Děkuji.